Ahoj, zdraví tě Luka, jde u nového videa. Vydali jsme se na Vysočinu na zhruba 7-hektarový rybník. Uvidíme, co nám přijde a pojďte se s náma na to podívat. Takže vodníku, to je pro tebe a svatý Petře, a to nachytáme. Petru zdar. Čuj zeši. Tak máme tady první rybu. Je to tenhle ten krásný šupík. Dablíček. Po nočních jízdách další ryba. Pročích jízdách další kapr, sice menší, ale je tam kopka. Tak velký kapři nám přestali brát. Je nám to tady ty malý nenasytný kapříci, ale jednou budou nádherný. Lítalo to v podstatě bez přestávky všechny 4 dny. Byla to neskutečná rybačka, jsme vyčerpaný a jedeme domů a určitě se sem zase někdy vrátíme. Thank you.